Melodické zvuky lesnic, doprovázené šuměním padajícího listí na malebném pozadí podzimní scenérie zookoutku Malá Chuchle. Tak vypadalo letošní loučení s podzimem v podání mysliveckých trubačů. Tak tuto akci pořádají Lesy hlavního města Prahy a pořádáme to proto, protože dnes je svátek svatého Huberta a připravili jsme si právě proto akci svatohuberské troubení, kde trubači Fakulty lesnické a dřevařské České zemědělské univerzity v Praze nám tady budou troubit. Budeme hrát průvod honem, myslivecké desatero nebo trubačské desatero. Je to 10 základních skladeb, které se hrají na honu a potom novodobé skladby a i starší skladby. Mám ráda hudbu lesních rohů, takže jsem zase chtěla slyšet něco nového, protože různá halaly a tyhle ty lesní zvuky mám moc ráda. Jeden z těch, co hrajou, tak je náš vnuk a tudíž my ho všude doprovázíme, když je tahle ta možnost a vždycky se nám to moc líbí. Nás to zajímá, máme loveckýho psa, takže proto. Jsem chodila i na hony a malý to taky zajímá, máme rádi přírodu, sem chodíme rádi do zookoutku. Takže dobrý program na sobotu. Svatohuberské troubení se stává tradicí, která se v metropoli získává stále větší oblibu. A potvrdil to i letošní ročník. Tomáš Horák, Televize Praha.